Dobrý večer, vítám vás tu vo Vysokoškolskom klube, kam jsme se dostali tak trošku nedopatrením, protože kolega nedoštudoval. No tak. Rád by som vám na začiatku povedal niečo o plienkách. Plienky, ale prosím vás pekne, keď už sa tu zhromaždilo toľko ľudí, ano, tak by ste si mali zvoliť nejakú závažnejšiu tému. No čo už môže byť závažnejšie ako plienky, nie? Napríklad ľudstvo. A tak, ľudstvo. No dobre, ja to spojím, ano? No. Tak pozor. Rád by som vám povedal, že nebyť niektorých technických vynálezov, ľudstvo... Dobre. Poriad. ...by bolo ešte stále v plienkach. No. Dostal sa to. Ale zo pár skvelých výdobytkov techniky urobilo z človeka úplnú, povedal by som, takú tú korunu tvorstva. Ja budem konkrétnejší, lebo on by ešte hovoril 2 hodiny. No. Napríklad také dvere. Tento rafinovaný, veľmi jemne premyslený vynález patrí k najväčším výdobytkom modernej techniky. A. Teda okrem guláša, to ešte väčšie. To... V praveku, ak sa dobre pamätám, dvere neexistovali. Teda guláš bol, to viem. V praveku chodili ľudia voľne z tej jednej jaskyne do druhej, však na návštevu, bez toho, že by potrebovali kľučku. Na čo? Áno, v stredoveku. Keď sa začalo kradnúť. Ľudstvo si uvedomilo nebezpečenstvo tejto situácie. Áno. A neznámy dobrodinec... Ukradol však dve. Vynašiel... Dvere. Dvere, áno. Dvere. A začali sa vyrábať dvere najrozličnejších rozmerov. Od celkom malých dverí, absolútne nepoužiteľných však, až po obrovské železné vráta, teda, a tento stav trvá až podnes. Ja by som sa ešte na chvíľu naskok vrátil do praveku. Ak v praveku to bolo celkom normálne, že taký človek stretol dinosaura alebo mamuta. Áno, v nedelu po obede na prechádzke však. Dnes je to už úplne vylúčená vec, pretože jednak tie mamuty vyhynuli a potom sú tu dvere, ktoré človeka chránia. Áno, človek je chránený dverami a ako iste viete, mamut sa cez dvere neprepchá. Alebo že vy predsa, čo? Choďte otvoriť, no. Myslíte si, že by bolo vhodné, aby sme sem vpustili mamuta? A počkajte, veď pred chvíľou ste hovorili, že mamuty nejestvujú, tak čo je? Čo ja všetko narozprávam. No dobre. Tak, ja sa opýtam, kto je to. Ak by to bol mamut, tak ja ho jednoducho nepustím. No? Povedzte mu, že je vypredané, ano? Povedzte mu, že nech ide do múzea. Doktore, a to je jedno. Kto tam? Mamut? Viete čo? Pozrite sa cez túto, no ako sa to volá, toto. No, kukátko. Kukátko, spisovne. Spisovne prievidza. No. Tak sa pozrite cez tú prievidzu. To je okres Banská Bystrica, ale to len tak na Marko. To len tak na Marko. No tak sa pozrite cez tú prievidzu. Áno. No. Čo vidíte? Kravatu. Mamut s kravatou? A čo má oblečené? Sako. A nohavice? Má. Sem tu dobře? Podľa toho, kam ste išiel. Ja hledám pokoj pánu Lasici a Satinsky. Áno, áno, to je naša istá. Kde sú tí dva? No dovolte, to sme my. Ste videli? Á, Lasica, typický. Nie, Satinsky, našťastie. Má pravdu Satinsky? No, našťastie nemá. No to si vyriešte medzi sebou. Áno. Ovšem, ja vás znám z doslechu. Áno, a čo ste počuli? To nejhoroucnejšie. Ja si musím predstaviť. Kopecký. Divadelník Kopecký. Ovšem,
Pánové, dovolíte-li upřímné slovo, já jsem si vás představoval trošičku jinak. No, a? Řekl bych, méně ošuntělé, přece jen drobátko inteligentnější. Pánové, vy jste si mě pozvali, Jášku, proč? No. Jako chcete se blejsknout, že mě znáte, nebo naopak chcete vyniknout? Pozrite se, já vám to povím takto. Já kdyby som sa chcel blisnúť, tak si nepozvem vás. Však ja si pozvem niekoho úplne iného. No, teda, radšej... Nemenovať. No práve som si myslel. Ale... Prečo ste sem prišli vy? To je iná píseň. To je má povaha. Já jsem strašně slabá povaha. Aha. Já jsem to bez svým způsobem lehký muž. Já nedovedu líc nikomu, ne. Vy nedokážete povedat mě? Ne. Mohl bych som vám požičat 5 000? Jo. Naozaj, nevím povedat nie. Na mou duši, já musím pít, abych nebyl tak povolnej. Já musím pít, aby ten charakter dostal tvára, pádeš a nějakou kustru, aby dostal. Ano, jedním slovem, vy, keď si trošku vypijete, tak získáváte charakter. To, co ostatní mají ve stavu střízlivém. V tom případě si vás dovolujem ubezpečit, že jste tu mezi samými charakternými lidmi. Někdo mě psal, že si budeme povídat ve třech. Někdo vám písal. A to jsem bol já, my to máme podělené, já vím písať. Ano. Já celé dny čítám. Není to vidět. Totiž já jsem předpokládal, že v tom případě tak si budeme mít víc, řekl bych, intimního prostředí. No já bych se mohl zavolat nějaké... Ne, nevolím. Abych vám řekl upřímně, já vám to řeknu na rovinu, já bych se chtěl trošku uvolnit, jo? No ale to byste sám mal, protože působíte trochu krčovitým dojmem. Já si, jestli dovolíte, rozepnu to sako. Ale len sako, ano. A trošku uvolním, bač. Zapnutých sak, to mám na jevišti, to mám pořád. Upnutá saka, perfektní obleky. Já celý život hraju elegantní, šaramantní, mladíky z nejlepší společnosti. No ale to bylo ještě vtedy, když se nosili kajzerovky. Já pro vás něco udělám, já jsem to jako neslyšel, jo? Já hraju lidi, mladí, z high society. Jestli víte, co tím slyším. Pánové, už jste hráli někdy s noblesou lidi z vyšších kruhů? No, sice bez noblesy, ale hráli. Dnes večer jsem dal služobnictvu volno. Chcem totiž zabít svoju ženu. Nebojte se. Papa vás z toho vyseká. Však papa. A co robí mama? Ještě stále v nízkých Tatrách? Ve vysokých, to bych si vyprosil. Mama i papa. A ako sa hovorí vo vyšších kruhoch, mamas and papas. Jsou teď právě ve Vysokých Tatrách. My jsme to celý koupili. Sakum prás i s lanovkama. To muselo stát. A co? Vy, sir, co vy? Už jste po transplantaci? Víte, že ještě ní je? Nevím se rozhodnout, co si má dát transplant. Já si myslím, že nejlepší by bylo mozok. Já bych věděl, co bych si dal transplantovat. A? Jenže to neseženete.
Dneska už to ani chudí lidi neprodají. A to je fakt. Uši si nedá nikto odrezat. To je fakt. Pánové, no? Já vám musím říct, že vy jste podali sami největší důkaz, že herecké umění je. Herecké umění je. Jo, no. Herecké umění, to není nalepit si pouze, Ale mě to drží, mě to drží. To byly. To byly metamorfózy přímo. Já vám, Hovoríte, že jsem to hrál dobře, ano? No, dokonal perfektně. Vy si je to vážně? Nebylo na mě ani trošku vidět, že jsem z chudobných poměrů. Ani na mě? Ani v nejmenší. Pánové, vy jste dokonalý podvodníci. Výborně. Vidíte, já jsem vám hovoril, že jste podvodník. Já jsem si myslel, že ma chcete utěšovat. No, děkujeme. Víte, jenže si říkám, jak si zabydlet se nebo adaptovat se ve vyšších kruzích, nebo hrát lidi z vyšších kruhů, koncem konců není to tak, to není tak velká meta. Ano. Jsou jiná prostředí, no. Kde je to trošku získat si sympatie v tom no. prostředí. To například? No. Například nemocnice, že ano? Nemocnice. No. Byl jste někdy v nemocnici? No, ne. Proč se nelečíte? To už by bylo zbytočné, no tak pokračujeme. Nemocnice, to je nádhera. Všechno se leskne. V nemocnici, blejská a zacházení vás přivezou na vozičku až do operačního sálu, tam už je schromážděn tým. Tým. Po slovensky čaj. Jeden specialista odborník vedle druhého, přesto jsou... Přivezu vás tam však. Vy se vstýčíte na tom vozíku však a poviete tým lekárom, tak páni, který z vás je vrah? Tak to právě ne. Naopak, vy musíte začít žoviálně. A? Teplé lidské slovo. Dobrý den, pane profesore. Vyrástol jste. Jak se máme? Jak se máme, co dáže, stoupá. No. Co pak to máme v ručičce? Co pak to máme v ručičce? To je ten proslulý skalpel. To bude kov, to je kov, to je ocel. Švédská zajisté, že ano. Kde bychom u nás vzali tu rudu? Podejte mě nůžky, já si udělám manikýr. No, a hned je báječná atmosféra. Jim se uleví, spadne z nich ta zodpovědnost, řeknou si, no i kdyby to s tím troubou nedopadlo dobře, nebude to tak velký malér. Já jsem počul, že na té operačné sále zvyknou pacientové uspať. No, to se dělalo, teď už 2 roky se to takhle nedělalo. Teď vás uspává anesteziolog. Prosím? Anesteziolog. To je zřejmě specialista nějaký. Specialista na uspávání. Na uspávání. Zpěvat je uspávám. Ne, ale ne. Háli? Ne. On vám řekne, mám poradě, abyste počítal. S čím? No jednak ze vším a jednak, abyste počítal, jak si... No. Rozumím. Řekne vám, zavřete oči a počítejte, řekne, jo. A řekněme tak, když jste tak kolem té 30, jo, ano. Tak jako usnete. To jsem já už prešvihol, já mám 38. Když se náhodou stane a vy neusnete kolem té 30, radím vám dělat předstírat, že jste usnuli, aby měli radost. To by bylo aj drze voči tomu anesteziologu. Surové. Však oni ho dali študovat, 5 rokov študovat. Dělám, že spím, oni mají radost, no a je všechno v pořádku. Okamžitě vás rozšmelcují na cudky z radosti. No dobré, prostředí a nemocnica, tam se viete správať, to vím, ale povedzme, prostředí je celkom iného charakteru. Prostředí je, kde se objavují však dievčata a... S vaším dovolením. Vy můžete myslet buď bar,
anebo plovárnu. No tak já myslím, že bychom mali radšej hovorit o takom prostředí, které je nám bližší však. Plavárny. Zůstaneme u té plovárny. Pane, radím na plovárně zásadně v županu. Županu. V plavkách si vás nikdo nevšimne. Teda mě jo. Mě si všimnou právě. No, normálně. Župan. A keď si vás nevšimnu? No, tak fakt radím najít nějakého známého, domluvit se s ním. Ano, aby se on začal topit, skočit za ním, no. Župan dole, nafackať ho, vytiahol za pače si na breh a jste hrdina. Celá plovárna je vaše. Ano. No, samozřejmě, sympatie patří hrdinovi. Já si vždycky říkám, třeba například písničky, že ano. No, kdo je oblíbenější než zpěváci, jenže. Snad zpěváčky, ale to je vlastně. Ano. No, zpěváce, že může to být. Jenže já si říkám, ano, jsou oblíbení, ale za jakou cenu? Čím je to vykoupeno? Přemýšlej. Je to vykoupeno obsahem, smyslem, písně. Tam přijde tam mladý, krásně, vypadá urostlej, šlachovitý, čistý chlap. Ne. Perfektně, oblečený vypadá. Samý šper. No, ještě kroužek do nosu by měl. Sako podle posledního střihu. Prosím. No, je to? Tak to ne, asi... to není ono, ne, no. Dávno. Samozřejmě to lidi rozptiluje. Oni se koukají na ně, jak vypadá. A ta písnička se vytrácí. Obsah se ztrácí. Ano, proto já se domnívám, že při písni by kamera měla zabírat jaksi z člověka to jednak méně důležité a méně zajímavé. Nepodstatné. Nepodstatné, tak se řekněme chodidla ano. A nohy řekněme po kolena, jo? Ano. Nohy samozřejmě u mužů, však? Ano, no u žen hlavu. Mm-hmm. No. A já mám vizi, že k tomu televize jednou dospěje. Ano, to znamená, že jak by mal vyniknout obsah písně, zpěvák by mal být vlastně fádný, nevýrazný. A já rád vidím, škaredý. Ano, tak to jako postavou skôr invalid však. Proč se koukáte na mě přitom? Jedným slovom, nevýrazný typ, aby mohl vyniknout obsah té písně. Velice správně. Řekněte mě, ale prosím vás, kdo podle vás by měl tedy zpívat? No, přece my. Mě zebou chodidla, co kdyby nastydla, nemohl bych státi. Já bych pak, bojím se, že bych pak mohl dostat rýmu a angínu a nakazit rodinu. Mikroby, mě těsí mikroby, plotí jen choroby, z mikrobů jde hrůza. Zima je mi z pomyšlení, že by se mi nastydla chodidla. Aspirin, protein i piperazin, léky lékaře z dveří vyrazím. Lékaři zavaří léky do jídla, místo aby nám zahráli chodidla. Chodidla, mě sebou chodidla, co kdyby nastydla, nemohl bych státi. Já bych pak, bojím se, že bych pak mohl dostat rýbu a angídu a tak kazit rodinu. Mikroby, přečesí mikroby, plodí jen choroby, z mikrobů jde hrůza. Zima je mi z pomyšlení, že by se mi nastydla chodidla. Pam pam pam, pam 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 pam, padadam pam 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 pam, uaparam pam padam. Pam pam pam, pam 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 pam, uapam pam, li pi pi li pi pi li pi pi li pi li pi.
mikróby, neděsí mikróby, plodí jen choroby, z mikróbu jde hrůza. Zývá je mi z pomyšlení, že by se mi na stydla chodidla. Rytmus bol náš kamarád.